Zdravím všechny tankisty u dalšího videíka ze hry World of Tanks a máme tady takový poslední ohlédnutí za klanovou kampaní Manévry 2. Už je to nějaký ten den, co ta klanová kampaně za námi. Náš klan se již velice aktivně a úspěšně účastnil, pokud se sledovali naše minisérii Deníček velitele, určitě i víte, jak jsme dopadli, ale rychle si to zrekapitulujeme. Náš klan dopadl opravdu velmi, velmi dobře, protože i jako klan jsme se umístili poměrně vysoko a to jako na klanový body jsme tak moc nehráli, i když no jako prostě jde o to, že jsme neměli tolik týmu, tak jsme nezískali tolik klanových bodů, ale i tak jsme získali 3,5 násobek bonů pro celý klan a samozřejmě co se týče osobních míst, tak tam jsme se umístili naprosto skvěle, protože hnedka 13 hráčů z našeho klanu získalo tanky, což vzhledem k tomu, že jsme měli pravidelně aktivní, každý den aktivní dva týmy, po 7 hráčích si myslím, že je velice, velice pěkný výkon. I když teda dobře, fakticky jsme do klanu získali pouze 12 nových tanků, protože já už si tak nějak nemám co vybrat, jo. Ostatní hráči, co hráli v prvním i druhém týmu a získali ty tanky, nebo dostali se do té pozice, která získává tanky, tak ty si měli co vybrat, většina z nich už si vybrala, ale já bohužel ne. No a právě o vybírání odměn dnešní video bude, protože přesto, že samozřejmě v každý týhletý klanový kampani, aspoň teda v takovýhle větší, kde jde o tanky, je právě nový tank to největší lákadlo, tak jsou tam i další odměny. Velice zajímavé odměny. No a protože tak nějak jako za osobní body jsem neměl co vybírat, co se týče tanku, tak o to více osobních bodů, vlastně všechny, mi zůstane na to, abych mohl navštívit právě ten obchod a ten navštívíme společně v dnešním videu. Takže jdeme na to samozřejmě. Mám tady FEčko, který se stal mým oblíbeným tankem, prostě úplně superový. No a pojďme na obchod, snad tady pro FEčko najdeme nějaký nový maskování za klanovou kampaň, že jo, aby se to k tomu hodilo. Takže musíme tady jít na obchod samozřejmě, odměny jinak už se dají vybírat nějaký ten den, vlastně většina hráčů z našeho klanu už má vybráno, jestli ne všichni, takže už i vím, jaký tanky nám tak nějak přibyly do klanu, hodně té 95 E6, ale i nějaký to VKčko a další takovýhle věcičky, prostě kdo co chtěl, to si vybral, jako klan to nemáme nějak pevně stanovený, co si kdo musí vzít, takže je to vyloženě prostě na tom, že si vybere, kdo chce, co chce. Tady zároveň je samozřejmě to, že tady běží ta aukce, to je vlastně pro hráče, který se nedostali na tu pozici, na ty tanky. Což je ale něco, co jakoby nás se tuhle chvíli netýká, že jo. A stále ještě nevím, jestli někdo z klanu se účastní té aukce, opravdu netuším. Každopádně, jak vidíte, my všechny ty tanky, které tady šli získat, už máme v garáži. To znamená prostě tady nic. Ale když půjdeme přímo na ten obchod, tak tady vlastně nám, že zůstává 18 466 bodů, což je právě ten počet, který jsme získali na tuhle tu klanovou kampaň, s tím, že já jsem opravdu hrál každou bitvu v rámci hlavního týmu. Takže jo, nikdo neměl více bodů, ale někdo tam byl, kdo měl stejný počet bodů jako já, myslím, jeden hráč konkrétně. No ale kromě těch tanků teda si můžeme vybrat i další předměty. Ty tanky samozřejmě mají stanovenou svoji cenu. To znamená vlastně, ta cena těch tanků se stanovuje v těch osobních bodech slávy, že vlastně cena toho tanku je stejná, jako kolik měl bodů hráč na pozici 10 000. To znamená, hráč na pozici 10 000 si vlastně vzal tank a zůstalo mu 0 bodů přesně. Jo, takhle nějak. Nebo si ten tank nevzal, to je taky možnost samozřejmě, protože jsou tady teda i další odměny. No a jde teda o to, že vlastně spousty hráčů ostatních, co takhle jako znám, co takhle hráli s náma v klanu, tak vím, že prostě vybrali si tank už, a už jim jako neustalo moc bodů samozřejmě, protože zase tak velký náskok jsme tam většinou neměli až teda na hráče z prvního týmu. Ale samozřejmě i v tom případě, kdo si vybral tank, prostě zaplatil nějakých, já nevím, 11, 12 tisíc bodů, nevím přesně kolik bylo potřeba a moc mu nezůstalo. Mně teda zůstalo krásných 18 466, když tady tank si vybrat nemůžu a o to více toho můžeme teda nakoupit tady v kolonce další předměty. A tady už to všechno máme, už můžeme vybírat, už si můžeme přát nějaký superový věcičky, které se rozhodně budou hodit. No jo, ale kde začít? Co si přijat jako první? No, takhle. Jsou tady zajímavé věci jako bonové vybavení, což je úplně super mimochodem, ale na prvním místě pro mě, jakožto sběratele, rozhodně jsou 3D styly. Ano, sbírám prémiové tanky, ale zajímavý 3D styl, když se naskytnou a dají si získat nějak jako rozumně, tak to samozřejmě je taky něco pro mě. A tady vlastně je 3D styl Horel pro 116 F3, 3D styl Helda Ever pro T95E6, 3D styl Grafit a 3D styl Krajt. Grafit pro 97 a Krajt pro 121B. No a teďka já si nejsem úplně jistý, protože já bych řekl, že Grafit a Krajt mám a Horal a Helldiver jsou nový, takže ty mít nemůžu, ale pro jistotu si to zkontrolujeme. Ačkoliv teda jo, u těch nových jsem si tak nějak jistý, ale radši si nejdříve než tohle to koupíme, zkontrolujeme, že opravdu ty 3 styly některý mám nebo nemám. To znamená, podíváme se nejdříve na 121B, kde teda, jo, tohle to je myslím právě ten 3 styl, že jo. Je to on, myslím si teda, že jo, máme to tady někde jakoby zakliknutý automaticky,
Najdeme to nějak jednoduše díky tomu. Asi nenajdeme, co? No tak, tady by to chtělo udělat nějak trošku jako líp to vyhledávání těch kamufláží, opravdu. Tohle to je velmi, velmi nepřehledný, ale tak ta kamufláž... Je to, ano, kamufláž Krajt, takhle je to jednodušší, takhle si to taky můžeme zobrazit, že jo. Takže víme, že kamufláž Krajt máme, nebo 3D styl Krajt, to znamená, ten si samozřejmě brát nebudu, to by byla škoda bodů, protože na co by mi to bylo. Mimochodem, zajímá mě, co by se stalo, ale zase nezajímá mě to až tak moc, abych do toho dal ty body, jo. A v případě 907, tak si myslím, že to, co mám tady, je ten grafit, že jo. Podíváme se na to, ano, opravdu, to je 3D styl grafit, to znamená, tyhle ty dva 3D styly už mám. Z minulých chlamových kampaní, kde vlastně už myslím tu minulou chlamovou kampaní se na to byl podobně, protože prostě už nemám co vybírat za tanky, takže o to více toho potom můžu nakupovat z těch obchodů. No ale v případě 116 mám sice speciální kamufláž, ale to je ona. Jo, ono se zdá, jako by tam žádná nebyla, co? Ale věřte nebo ne, ona tam opravdu je. To, co tam na tom tanku mám, je skutečně speciální kamufláž. Tady dokonce máme, jmenuje se Veterán, je to kamufláž pouze pro 116 F3. Jenomže takhle to vypadá bez něj. A takhle s ním. Jo. Super maskování, že jo? Takže ten 3D styl asi si myslím, že bude na místě. A v případě té 95E6, tak tam samozřejmě ten 3D styl nemám. Tady mám hodně hustý maskování, který myslím taky bylo za klanovky, řekl bych. Takže se tady prostě nemůžeme nějak zobrazit opravdu, nebo že nám nejde rovnou to maskování, který tam mám jako zakliknutý. No, to je škoda, ale je to prospektor, takže ano, to bylo zaklanovky, tohle je maskování, který bylo zaklanovky. To znamená, tady sice mám maskování, který bylo zaklanovky, ale to je maskování pro jakýkoliv tanky, to znamená nijak to není spojovaný s tou T95E6. Zatímco, že tam ten veterán je s tou 116 opravdu spojen. Takže právě pro tyhle ty dva tanky potřebujeme nový 3D styly, jdeme na to! To jsem se, jakoby tak nějak ujišťoval tady opravdu, že některý 3D styly máme, nebo ne, protože fakt nechci utratit 1800 bodů za nějaký 3D styl, který už mám. A v tom případě teda 3D styl Horal, určitě. Bereme, potom si ho ukážeme na tanku a samozřejmě si těmu přečteme nějaký ty informace, které tam budou. Pravděpodobně tam budou, si myslím, protože ty ostatní 3D styly speciální pro tyhle tanky většinou mývají právě nějaký popisek. Dál bereme teda 3D styl Helldiver, to znamená pro T95E6, což mě hodně těší, protože T95E6 za mě je velmi dobrá a vlastně původně jsem chtěl na tu klanovou kampaň používat právě T95E6 a nakonec jsem to změnil. Ale teďka mě zajímá, nemáme, počkat, použili se nám body nebo ne? Koupit, jo, jasně, potvrzuji, ty body nám neubývaj, no tak, já bych rád věděl, jak jsme na tom, nebo můžu jako nakoupit všechno a bude to v pohodě, nebude mi to brát body, to asi ne, co, tak co kdyby se to aktualizovalo, abychom věděli, jak jsme na tom s těma bodama, bylo by to takový trošku přehlednější, že jo, protože tady se mi stále neukazuje, že bych měl něco novýho koupenýho, to znamená, co s tím zase je? Já vím, že první den, kdy se dali ty odměny vybírat, tak to nějak blblo, ale no tak. Aspoň chvilku by to fungovat mohlo, ne? Jo, počkat, já si to můžu takhle zobrazit, si mám skvání, který je na vozidle, jasně, no tak to je příjemný. Tak to mě těší, to jsem ani nevěděl, vidíte? Ono to vyhledávání těch maskování tam je takový všelijaký, ale přece jenom aspoň nějaký tyhle věci tam jsou, takže to je dobrý. Aspoň trošku se v tom dá vyhledávat, ale tak co bude, no? Tak jako já jsem si vybral ty odměny, ty maskování tam zmizely z té možnosti je koupit, neubyly nám osobní body a na druhou stranu zase jakoby ani to maskování nám nepřibylo, takže kde jsou ty 3D styly dva, který jsem koupil? No tak, dorazí nám? Já bych se rád podíval takhle společně s váma na videu. No dobře, tak jedeme dál, no. Pak tady jsou přímo kamufláže, 2D styly. Styl bengalský tygr, váleční slon, přízračný os a černý medvěd. V případě těch maskování, no, tohle to je myslím pro jakýkoliv tanky, já bych řekl, že to jsou nový kamufláže, že jo? To znamená, tu kamufláž určitě nemám, aspoň teda doufám, že to jsou nový, protože ani jedna z nich se mi nějak extra zvlášť na první pohled nelíbí, jo, ale prohlídím se potom na těch tancích, třeba to bude vypadat líp, no, tak já beru teda i tyhle kamufláže, můžeme koupit zase jenom jakoby jednou, každou z nich. No, teďka se konečně něco stalo, výborně, připsali se nám styly Horal, Helldiver a právě maskování bengalský tiger, konečně. Tyjo, co by se stalo, kdybych jako nakoupil nějaký věci, které by jako už brově nevycházely, dostal bych se do záporných čísel? Byl bych v dluhu s osobního bodama slávy. Nevím, každopádně tyhle kamufláže teda bereme všechny, doufám, že je nemám teda na skladě z nějaký předší akce, ale já si myslím, že to jsou opravdu kamufláže, které šly získat až vlastně teďka, takže bych je neměl moc ani mít. Tohle vypadá docela hustě, přízračný oř vypadá už jenom takhle od pohledu brutálně. Samozřejmě všechny ty kamufláže si právě v tomto videu společně ukážeme. Takže máte se na co těšit, bude to určitě stát za to a ukážeme si to právě na tom mém oblíbeném FVčku.
Tak, máme nakoupení tyhle ty speciální kamufláže, tři styl, jasně, to máme, to je jenom grafit a krajt, který teda nechceme. No a zůstává nám 12 066 osobních bodů. Tak, a máme tady možnost brát bonové vybavení, bonový ventilační systém, nebo bonový HPčka, nebo dny prémiového účtu. Což teda, jo, ta cena tu zůstává stejná u nich, nebo posilující balíček s 300 bony. Což teda, jako když se na to podíváme, tak vlastně s tím způsobem, jakoby, trošku nevýhodný, protože my můžeme vlastně za 12 000 bodů koupit 3000 bonů, anebo můžeme mít dvě bonové vybavení v hodnotě nějakých 12 nebo 10 000 bonů, takže jo, jako když už tak to vybavení je rozhodně asi lepší než ty balíčky s bonama, ale samozřejmě to tady je pro toho, komu to třeba bodově už nevychází na tyhle ty bonové vybavení, takže jakoby je to pro ně výhodnější samozřejmě, nebo takhle, nemají na výběr, že jo, takový hráči, který jakoby nemají už body na bonové vybavení. Pak tady jsou kredity, balíčky s kreditama za 600 bodů, 300 000 kreditů, to mi přijde opravdu zbytečný. Posilující balíček s posádkou, to jsou teda jedna členka posádky za 3000 bodů, tedy taky docela masakr. Pak tu jsou zálohy a pak tady jsou vlastně výcvikové brožury pro jednotlivý národy. Jsou to balíčky teda s průvodcem, že jo, výcvikem a vlastně všechny možné národy. Jako já jsem čekal, že to bude možná trošku složitější ten výběr těch věcí, co tady nakoupíme, ale ono to vypadá velice jednoduše. Protože potom, co jsme vybrali ty kamufláže, které mi chyběly, jo, tak vlastně 12 066 osobních bodů slávy, to mi úplně přesně vychází jak na tu ventilaci, tak anti HPčka. A není co řešit. Protože balíčky s bonama nemá smysl, abych bral, když tady jsou tyhle ty vybavení, které můžu vzít. Kredity mi přijde jako nesmysl. Ženských členek posádek, nechtějte vědět, proč se na streamech občas říká, že mám úplný harem v kasárnách, to fakt nechtějte vědět. A dny prémiáku úplně nepotřebujeme, zálohy taky ne. Takže asi bereme tohle. Bereme teda ventilační systém za 6000. No, tady máme i vlastně na jakých tancích už máme vylepšený ventilační systém, je to KPZ T3 Jäger FN215B, KF5, OBJ244 a OBJ279R, takže kupujeme. Vylepšené vybavení samozřejmě, že bonový, to znamená opravdu to nejlepší vybavení, který vůbec můžete najít, to je vodku. A samozřejmě teda boosty na HPčka, tady to mám na 60. Levandovského FN215B a OBJ279R, ale jednu mám ve skladě, takže budu mít dvě, to je bez problémů, to budu moct i na nějaký tank hodit, což se rozhodně vyplatí. Takže tím máme vlastně obchod za tyhle ty klanové války vyřešený velice jednoduše. Mimochodem, vlastně před klanovou kampaní jsem na to FVčko kupoval právě vylepšenou ventilaci, takže teďka jsem zároveň zase jednu získal zpátky do zálohy, plus vlastně tyhle ty hápka, což je super, maskování a to je vlastně všechno. Ale samozřejmě já jsem získal i nějaký body za tu klanovou kampaň, protože jsme měli nějakých kolik 700 bonů a krát, že jo, 3,5, takže jo, i nějaký ty bony, ty se mi samozřejmě už přičetly dávno, takže velice pěkný odměny, opravdu krásný. A pojďme se teda podívat na ty kamufláže. Řekl bych, že těch odměn jakoby na počet není toho tolik, těch různých věcí, ale o to cennější, o to vzácnější věci jsme vlastně získali, že jo. Tak jdeme teda na T95D6, začneme u těch dvou 3D stylů. Takže nejdřív nás zajímá 3D styl na T95D6. Já se podívám na ty filtry tady, jestli tady třeba není něco, co by nám pomohlo. Smyšlené prvky, ne. Nehistorické, ne. Historické, taky ne. Ve skladu, ne, to nám nepomůže. Na vozidlech to nám taky nepomůže, upravitelné styly nám nepomůže a neupravitelné styly, no to teda nám taky nepomůže, takže tohle nám je vlastně tohle vyhledávání úplně k ničemu. Tady sakra můžeme zobrazit si to, co tam už máme na tanku, takže to je opravdu velice, velice mizerné. Jak teď najít ten 3 styl? Aspoň víme, že ten 3 styl už se nám přičetl, že jo, takže jako aspoň tady nepojedeme úplně jako na prázdno a zbytečně hledat v té hromadě těch maskování, které já tady mám. A že těch maskování tady je opravdu hodně. By se mi taky mohlo klidně stát, že to přehlídnu, což by byl teda docela nerad. Bychom tady taky mohli jezdit takhle do nekonečna, že jo? Tak, kde pak to máme, no? No tak, někde to tady musí být. Proroctví, ne? Tyjo, takových kamufláží už je ve hře, podívejte se na to, no. To taky není ono, i když to vypadá velice, velice pěkně. Že by to bylo úplně napravo nakonec. Se lunární buvol, tyjo. Ani nevím, že mám takovýhle kamufláže, tyjo. Měl bych si v tom, když jako v tom nejde nějak udělat pořádek, že jo. Prospektor, to je to, co tam používám, nebo co jsem tam používal doteď. Takže to se nám vrátí na sklad, už budu mít dva prospektory na skladě, což je dobrý. To se rozhodně hodí, protože to je rozhodně jedno z lepších maskování. A samozřejmě, jestli je pro takovýhle tank existuje speciální 3D styl, který teďka mám, tak jasně, že na něm budu používat právě ten 3D styl. Začínám ale ztrácet naději, že by to bylo fakt napravo. Ne, není. Černý medvěd je tady napravo úplně.
Jednu z těch maskování, tu bude taky super je hledat, co? No zatraceně, síla pouště, lovecký kamufláže, válečný slon, přízračný oř, to taky ne. Jako to jsou ty nový kamufláže, že jo, ty, který jsme vybrali. Tady to konečně máme, Helldiver. No hurá, tak a to je ten 3D styl, no. Jak to má nadělené napsaný nomád? To vypadá docela dobře tohleto, tyjo. Jo, to se mi líbí. No víc, je takový je prostě takový maskování, který byste prostě viděli na nějakým opravdu drsňáckým americkým tanku, že jo? Navíc to přidává tuhle úžasnou televizi nad dělo. Paráda! Jo, takže za mě je pěkný 3D styl. Není nějak závadné, že by to nějak překáželo i výhledu, akorát ten kulomet je tam nahoře, ale to nevadí tak moc. To vás tak moc nevadí. A já si myslím, že v pohodě, krásný 3D styl, který rozhodně na tomhle tanku budu používat. A to je zrovna tank, se kterým nějaký ty bitvy mám. Dokonce nemám, myslím, hotový i polní vybavení, takže jako jo, tohle to rozhodně je tank, který čas od času používám. Zajímá mě ale nějaký popisek tohleto maskování. Je to tady, takže Helldiver, jdeme na to. Proč si to stěžovat? Hoďte nás do nádrže s kyselinou a skončete to. Opravili jsme vás. Řeknou, jděte a schromážete informace. Co je tu ke sbírání? To i na měsíci je pravděpodobně víc života. A vzduch je tu tak hustý a s něčím odporným, že by se dal skoro krájet. Jako by náš tank v bitvě netrpěl dost. Doražme ho, ať se promění ve zrezlý prach i s posádkou. A ti géniové z údržbářského praporu moc dobře vědí, kam nás posílají. Vždyť tomu vozidlu ani nedali čerstvý nátěr. Proč s ním plítvat? Paxton se už klíbil. Možná vám stačí jen půl nádrže paliva. Tolik ani nespotřebujete. Jasně, říct to může. Už tady přišel o celou posádku a přesto ještě neopustil službu. Každopádně nemám na koho svalovat vinu, kromě sebe. Nejlepší ve třídě v chemii? Jen do toho, vyzkoušej to. Zajímalo by mě, jak to vypadá doma v Dallasu. Asi je to pořád stejný, nekonečný cirkus. Takže tohle to je 3S styl pro Helldiver, zvláštní popisek. Bohužel, pokud to něco naráželo, nepochopil jsem to bohužel úplně, takže netuším. Když tak, jestli někdo z vás ví, můžete mi klidně i napsat do komentářů. Každopádně použít tedy samozřejmě. No a T95D6 je krásně připravená do boje. Jo jo, parádička. Ale pojďme teda ještě na 116, na kterou jsme asi získali taky maskování, protože to speciální, co tady je, tohle to ani člověk neví, že tam nějaký maskování je, kromě toho emblému s tím vlkem. Tak, hledáme teda 3D styl tady, předpokládám, že bude taky někde spíše vpravo, takže to projdeme tady odsud, ačkoliv vůbec nevím, podle čeho se to sem dává. Tady to je Horal, výborně, je to opravdu přibližně na stejném místě jako Helldiver pro T95D6. Tak, Horala máme tady. No vida, hned ten tank vypadá trošku líp, řekl bych, že jo? Trošku lépe připravený do boje. Protože takhle, jako bez toho, je to takový obyčejný, ale s tím 3D stylem, sakra, vypadá to dobře. A to je to krytí vlastně kolem toho kulometu, to má podobně jako vlastně VZ-114, taková ta devítková hevina, která vydělává bony mimochodem, takže takový docela pěkný, vypadá to díky tomu podobně. A ten tank takhle opravdu vypadá více připravený do bitvy, než bez toho 3D stylu. Pojďme zase na popisek, takže tady to máme, jdeme na to. Vždycky jsem miloval hory, v civilu jsem snil o tom, že budu na zasněženém hřebení. Uvidím přírodu, která bere dech a ochutnám svobodu. Ale ne nadarmo se říká, že si máte dávat pozor na to, co si přejete. Jistě, je to krásné a vybavení je tentokrát dobré, ale výšková nemoc, panečku, ta mě dostala hned při našem prvním výstupu. Tady na ní žádné prášky nedostanete, to je jisté. Léky proti bolesti jsou naší jedinou nadějí. Včera jsem doplňoval palivo do našeho vozidla a říkal si, jak dlouho to ještě vydržím. Poručík říkal, že v téhle výšce dlouho nezůstaneme, ale kam jedeme? Nahoru nebo dolů? To je ta otázka. Velmi zajímavý za mě, velmi zajímavý, samozřejmě teda tenhle ten 3D styl tady určitě budu používat, ten na ten tank se krásně hodí. A ten tank opravdu díky tomu vypadá fakt prostě jako připravený do boje. To je to, co prostě vidím, když tam dáme tenhle ten 3D styl. No a na závěr se podíváme společně vlastně ještě na ty 4 kamufláže. Ty si ukážeme na FVčku, se kterým jsem vlastně odjezdil celou tu klanovou kampaň Manévry 2. Takže jdeme na vnější vzhled a tady víme, že máme hledat úplně napravo. Mimochodem už jako teď tu mám velice pěkný maskování dubové dřevo. Velice, velice pěkný, ale my hledáme nový kamufláže. Takže první z těch nových kamufláží je kamufláž s názvem Černý medvěd. A tady to máme. No, vypadá to... Vypadá to zvláštně docela. No, není to takový výrazný, což jako konec konců kamufláž by asi neměla být moc výrazná, že jo? A vypadá to dobře, jo. Ještě ty emblémy k tomu, jak jsou tady, to je fajn. Je tady nějaký popisek k tomu?
Nátěr černý medvěd, kamufláž černý medvěd, emblém globální mapa, jasně, jasně, a na všechny mapy to vypadá stejně. Ale je tam i nějaký popisek, se mi zdá, nějaký informace, jasně. No tak jdeme na to, tyjo. Bjorn, ano, myslím, že tak jsem se dřív jmenoval. Žil jsem v malé vesnici na severu. Otec mě s sebou brával každý den na lov. Samozřejmě moc dobře věděl, jak moc to nesnáším. Stopování, střílení, zabíjení. Mé srdce bylo každým dnem temnější a plnilo se nevysvětlitelným hněvem. Nakonec došlo k nevyhnutelnému. Měl jsem pocit, jako bych se v tom temném lese chtěl sám ztratit. Moje poslední vzpomínka na lidský život se váže k šamanovi, který se z ničeho nic objevil. Ach, ano, na tu kletbu nikdy nezapomenu. Žádná živá duše se sem kvůli ní neodváží jít, a to z dobrého důvodu. Nyní je v tomto lese jen jeden lovec. Žádný člověk ani zvíře tu nejsou vítáni. Tohle je můj domov a každého, kdo se odváží překročit jeho práh, přivítají mé tesáky a drápy. Vím, co, nebo spíš koho tu hledají. Ale malý Bjorn už je dávno pryč a to, co se z něj stalo, se jim rozhodně líbit nebude. Tohle je maskování černý medvěd, vypadá to velmi, velmi zajímavě. Zajímavé mě, jestli i ty ostatní kamufláže budou vlastně tohoto stylu podle popisku, jakoby. Což vypadá velmi, velmi zajímavě opět, moc se mi to líbí. Kamufláž v celku dobrá, no, v celku dobrá. Tak, pojďme teda na další, tehdy jsme měli černého medvěda a dál tu máme, kde pak to je? No, kde pak to máme? Lovecký kamufláže, ne? Tohle taky ne. Válečný slon. Jo, tak to se mi tolik nelíbí už, ačkoliv jako je to podobný, akorát vlastně ten nátěr tam je jiný a samozřejmě je tam teda vyobrazený jiný zvíře, ačkoliv to jako, to by tam člověk velmi, velmi těžko hledal na takovémhle tanku, to by musel být nějaký tank opravdu, který je rovný, třeba na mauzu by to bylo asi líp vidět to zvíře tam, ale dobrá tedy. Takže válečný slon, spíš to vypadá jako kdyby tam tu byla lední kamufláž a tohle pouštní jako jo, ale samozřejmě je to na všechny typy map stejný. Tak a popisek, jo tady máme nátěr, jasně, jasně, popisek máme kde? Popisek máme tady, jasně, tak jdeme na to. Modrošedé oči válečného slona se zahleděly do dálky, jeho tělo bylo pokryté jizvami, které upomínaly na bitvy minulosti. Jeho srdce bylo plné hněvu a v jeho uších zvonilo zhřmění zbraní a válečných pokřiků. Věděl, že ve válce není místo pro vlídnost a spravedlnost. Tenhle kolos byl cvičen od chvíle, kdy se narodil. Cvičen tak dlouho, že se karmínová euforie intenzivní bitvy stala smyslem celého jeho života. Opět tu stojí přední linii, obklopen masivními zlatými pláty pancíře, připraven dělat to, co umí nejlépe, dupat. Opět zajímavý popisek pro takovouhle kamufláž. A my pojďme rovnou na další, protože jako další kamufláž tady je bengalský tygr. Přijde mi, že ta kvalita těch kamufláží jde spíš dolů, ale no, dejme tomu, no. Je to něco novýho, je to aspoň že něco novýho. Tak jo, takže bengalský tygr samozřejmě se maskování, nátěr se jmenují stejně. Emblém se tentokrát jmenuje Přemožitel, ale jedná se vlastně o stejný emblém, opět vlastně emblém globálních válek, řekněme. A popisy kamufláže tu máme, takže bengalský tygr. Je pravda, že lidé pojmenovali válečné vozidlo na mou počest. Zábavné, jak loví takové, jako jsem já, pro cenou kožešinu a drápy a pak mé jména dají svým rachotícím plachovkám. Takové širé pokrytectví. Tanky, které nemají nic společného s charakterem predátora, opět ukazují, že lidstvo umí s gustem jak tvořit, tak ničit. No, v našem království platí jiná pravidla. Zbohem cizinče, dnes si mou kořistí. Opět zajímavý popisek a jdeme na to. Poslední maskování z těch čtyř, na který se těším asi úplně nejvíc. Jenom nevím, jestli ho dokážu najít, že jo. To by měl být nějaký ten přízračný oř nebo něco takového. No, to možná bylo někde tam napravo, co? Projedeme to nejdřív takhle zprava. Třeba to najde, měl by to takový zelený, že jo? Mám od toho asi z těch čtyř kamufláží největší očekávání. Tady je to, přízračný oř, výborně! Takže takovýhle zelený, skoro až toxický maskování bych řekl. No, vypadá trošku líp bych řekl než ty ostatní, ale asi to taky jako není úplně žádný extra zázrak. Takže pojďme na popisek přízračného oře. Byla to naše poslední bitva. Naši válečníci padli a o osudu ostrovů se mělo rozhodnout každým okamžikem, když se náhle na obzoru objevil zelený mrak. První, co mě napadlo, bylo, alchymisté jsou zase v akci. Jeden z přeživších vykřikl, polární záře, ale kouř se pohyboval příliš rychle. Byly to koně bez jezdců. V
plném svalu, krásní a děsivý. Přinášeli sebou strašlivou zimu, jejich oči ve tmě zářily. Kovová koňská zbroj se v měsíčním světle karmínově leskla a rytmus jejich podkov ohlašoval blížící se spravedlnost. To je vše, co si se té noci pamatuji, i přesto, že bych na ní neměl myslet. Mezi tisíci světy, kterými projíždíme, není žádný, kde by stálo za to si vzpomenout na náš pozemský život. A přesto mě těší pomyšlení, že na ostrovech bude vždycky klid. Další takovýhle zvláštní popisek. Líbí se mi, jak ty kamufláže takovýhle popisky. Vždycky je to prostě trošku jiná tématika, což je za mě zajímavý. Každopádně asi teda stále zůstává tohleto maskování na FEčku, i když těch pěkných maskování mám hodně, že třeba časem budu měnit. Ale chtěl bych třeba na tohleto poslední maskování, na toho přízračného oře podívat se na BTSV, kde teda vlastně víme, že všechny kamufláže vypadají naprosto epicky, takže i tohle by tady mohlo vypadat fakt hodně dobře. Otázkou je, kde to přesně bylo. Samozřejmě je čím dál tím těžší hledat ty kamufláže, který chceme v tom seznamu tady, protože jak to máme čím dál tím víc, tak samozřejmě. Co to je za maskování král pustiny? To vypadá jak nějaký fotbalový, tyjo. Dobře, jako to je normálně na samostatný video, kde projdeme všechny tyhle ty kamufláže, co tady mám, co? To by bylo pěkně dlouhý video, já myslím, že jsme to někde přejeli, že to je někde víc napravo tady, že jo. Tady po těch zelených to někde myslím bylo, nebo ne? Zatraceně, kde to je? Nebo počkat, já to možná hledám zbytečně. Že ono to maskování bude jenom na vyšší týry. To mi nedošlo. To bude vlastně na osmičky, devítky a desítky, že jo? No jasně. Protože tady nevidím, že ani to první, který bychom měli tady. Jo, tak to si bohužel na BTS v tom případě neukážeme. Tak na Mauzovi, tam to bude přeci líp vidět, že jo? Na Mauzovi to musíme vidět pěkně. Ačkoliv teda tady mám jako maskování, který stojí za to. Tak, hotové styly nás zajímají a hledáme. Tohle je teda černý medvěd, jasně. No jasně, no, na takovém tanku je trošku víc vidět, že prostě tam je vyobrazený to zvíře i jo, což na tom FVčku prostě bohužel pozad není. Vzhledem tomu, jak to FVčko je tvarovaný, jak je vlastně takový zvláštní. Zatímco Maus, že jo, jakoby je takový jednoduchý vlastně vzhledově, jo, takže tady je to vidět líp a tady to třeba vypadá ty kamufláže asi i lépe, jo, na tom Mausovi bych řekl, protože prostě tady opravdu poznáte to zvíře, že tam je na tom někde, jo. Zatím jsou toho FEčka, to abyste hledali lupou, kde to zvíře tam je. Takže takhle vypadají ty kamufláže i třeba na Mauzovi. No a já si myslím, že to bude pomalu z dnešního výběru kamufláží všechno, protože samozřejmě já si na Mauzovi nechám tohleto původní, tam ten původní 3S, co tam mám. No a na závěr si tam dáme vlastně opět naši T95E6 s tímhletím maskováním Helldiver a nápisem Nomad na děle, což je super, hodí se to krásně k Nomadovi dokonce, že jo. No jo, ale to bude tak nějak všechno z dnešního videa. Mělo to být kratší videjko, ale víte, jak to se mnou bývá, takže jo, víte, jak to bývá. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, protože pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ty lajky, udělá mi to velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům, a tím mě mega moc podpořit. Velké díky všem členům, obzvláště našim sponzorům, děkuji za vaši pravidelnou podporu a velký like i pro vás. Napište mi nějaký super komentáře, já si samozřejmě opět pročtu jako obvykle a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa, no a samozřejmě taky v daleké budoucnosti u další klanové kampaně a dalšího deníčku velitele. Do té doby ale zatím se mějte a zatím čau.